Hele, kam chceš jet? Teďkon to bude jenom krátký. Koupit nebo nekoupit elektroauto, to je stále více skloňovaná otázka. Nejde o to, jestli, ale kdy. Ano, čeká nás nečoudící budoucnost. V roce 2035 budou v Evropě už prodávány jenom elektromobily bez emisí. Ty ostatní budou za tučný příplatek. Automobilky na tento trend zareagovaly a uvádějí každý rok nové a nové elektromobily. A já jsem si jistá, že ženy si elektromobily oblíbí. Takže co nám takové elektroauto může přinést za plusy a mínusy, to si můžeme ukázat na tomto modelu Peugeotu E208. Malé, kompaktní, oblíbené a dovolte mi ještě jednu poznámku a to je design. Pokud se bavíme o nás, o ženách, tak si nedokážu představit, kdo z nás by jezdil v autě, který by se mu vizuálně nelíbilo. A právě na designu Peugeot za poslední roky extrémně zapracoval. A proto můžete vidět auto, který je opravdu hezký, užitečný, no zkrátka myslím si, že vyhovuje naprosto přesně těm účelům, který má splnit. Totiž elektromobil je nejlepší využívat ve městě. Za prvý tím nikomu nesmrdíte a nevrčíte pod okny a za druhé k tomu patří i řada výhod. Vedle dechberoucí akcelerace a jízdních vlastností je výhodou elektromobilů fakt, že s nimi můžete parkovat ve městě na modrých zónách zdarma. Zdarma jsou také dálniční poplatky a firmy mají také sníženou silniční daň. Kapacita baterie E208 je 50 kWh, což znamená, že na jedno nabití ujedete zhruba 360 km. Pokud jsou nízké teploty, tak počítejte tak o 100 míň. A samozřejmě záleží i na tom, jak hodně na to budete dupat, v jakým pojedete jízdním režimu, no a v neposlední řadě, jaký bude počasí, jak daleko pojedete, jestli pojedete po dálnici, zkrátka strašně moc proměnných. Mimochodem, s E208 se opravdu svižně jet dá. Ovladačem na středové konzoli taky můžete volit z různých jízdních režimů. Je tam eko, normal a nebo sport. A tím pádem taky spotřebováváte víc energie a nebo taky víc rekuperujete. Ovládání je intuitivní, stejně jako když se koukáte na iCockpit, který je typický pro Peugeot. To je vlastně takový 3D zobrazení, který má řidič před sebou. Mně se moc líbí, protože ty nejdůležitější informace vám neustále vyvstávají dopředu, abyste je nepřehlídli. Největší rozdíl je v tom, že nehledáte nikde čerpací stanice, kde se tankuje, ale vy dobíjíte na dobíjecích stanicích. No a kde je vlastně najít? No tak k tomu jsou aplikace v mobilu, a nebo některý chytrý navigace vám to dokonce i ukážou, kde ta nejbližší dobíjecí stanice je. Dobíjení elektromobilu není žádná raketová věda. Stačí se jen v hlavě nastavit na to, že dobíjíte v práci, doma, během spánku nebo při nakupování. Nejvýhodnější je nabíjet na pomalých nabíječkách. Takové dobíjení elektromobilu sice trvá déle, ale přijde na méně korun. 1 kilometr jízdy stojí 1 korunu a to už se vyplatí. Také tím prodlužujete životnost baterie elektromobilu. E208 je sice ideální do města, ale nebojte se s ní vyjet i dál. Nákladový prostor má 265 litrů, takže tam určitě narvete úplně všechno, co si sebou třeba na víkend potřebujete vzít. Upřímně, dámy, do kufru nebo batohu zvládneme naložit, i když bude úplně plnej, takových 60-70 litrů. A to je míň než 265, takže se sem opravdu vejdeme. No a teď pravděpodobně to největší mínus a to je cena. Cena totiž startuje na 920 tisících a řekněme si, že to není málo. Do určité míry to může kompenzovat fakt, že nemáte žádné servisní prohlídky anebo že musíte měnit díly jako u spalovacích motorů. Nicméně je to pořád docela dost. Kompenzuje to určitě styl a taky užitečnost. Elektromobily jsou dneska vybaveny těmi nejmodernějšími technologiemi, díky kterým je jízda maximálně bezpečná. Mě osobně na elektromobilech nejvíc baví schopnost akcelerace,
která ve vás probouzí až závodnistické emoce. Není náhodou, že letos startuje v české Ecorally ryze ženská posádka, která se jmenuje Elenka Peugeot Ecorally. A já holkám budu moc držet palce, aby letos byly na bedně.